Jezdesko Sky Permanent. Start má povolen Beata Grůzová Norris 2 s jezdeckou Rufa Velké Něvčice. Připraví se Kočeto, Boston, Cicero 2 a Merien. Jak se rozhodne, jestli si uvidíme těch zkouškách, to co ty kobyle, nebo uličku zkusí a uvidí si, že on je takové zisky. Padla čepica do očí. No ne. To stejně na posledně jsem měl koukáknu, no, to je výborný. Jo? Šéfou přihlásil do Pardubic zprávy. Takže to vezme Andrea? Voda. Čas 74,81, 4 trestné body pro dvojici Beata Grůzová Norris 2.